Jiří Grbuníček a jsem studentem třetího ročníku Evropského polytechnického institutu v Knovicích. Chtěl bych vám představit svoji bakalářskou práci s názvem Programové řízení svitu prvků LED. Tuto práci jsem vypracoval pod vedením vedoucího pana inženýra Miroslava Zálešáka. Rád bych vám teď představil své zařízení. Zde pohled na výsledný produkt mé práce, který bude sloužit studentům jako pomůcka do laboratoří elektro a do programování. Dále je možné jej využít také do fyziky pro názornou ukázku tvorby barev. Takže zde se nachází stupní LED dioda, která signalizuje přítomnost napájení. Stupy napájení je možné připojit buď z napájecího zdroje zde, nebo z baterie 9 V, nebo také přes USB port, který slouží zároveň také pro programování stavebnice Arduino, která je hlavním řídícím prvkem tohoto zařízení. Stavebnice Arduino slouží pro vývoj nejrůznějších elektronických zapojení. Více o této stavebnici se můžete dozvědět na stránkách www.arduino.cc. Hlavními funkčními prvky mé práce jsou maticový LED display s 64 diodami, 8 červených LED diod a RGB LED dioda. Každému tomuto prvku náleží jedno tlačítko. RGB LED dioda má ještě navíc potenciometry, které slouží k regulaci jasu. Dalším prvkem této práce jsou posuvné registry 74HC595, díky kterým bylo možné zrealizovat tyto zapojení, aby fungovaly současně. Dále se zde nachází kontakty pro měření, do kterých je možné připojit buď pomocí gumových kolíčků, nebo zde pomocí banánku. Nyní vám předvedu jednotlivé funkce tohoto zařízení. První bych vám chtěl představit řetězec 8 LED diod. Tyto LED diody mají předprogramovány 5 funkcí. Další funkce si mohou studenti naprogramovat sami. Dále bych vám chtěl představit RGB LED diodu, která má předprogramovány dvě funkce. První funkce je automatické prolínání barev. Druhá funkce je manuální ovládání této diody, kde potenciometry nastavujeme hodnotu červené, zelené a modré. Mícháním těchto barev se dá získat jakákoliv barva z barevného spektra. K této diodě je také slouží tyto měřící kontakty, kde je možné při nastavení určité barvy změřit napětí na jednotlivých anodách. K tomuto je také vypracována měřící úloha. Nakonec si představíme maticový LED display. Tento display má 64 LED diod a dokáže zobrazovat ve třech barvách.
Jedná se o červenou, zelenou a kombinaci těchto dvou barev získáme oranžovou. Tento LED display má tři funkce. První funkce je zobrazení obrazců, které je možno naprogramovat pomocí jednoduché matice. Lze zobrazit 7 po sobě jdoucích obrázků, které se dokáží přeměňovat v námi nastaveném intervalu a barvě. Zde si můžete prohlédnout zkušební obrazec. Jedná se o dva obrázky, jeden zelený a jeden červený. Tyto obrázky přeblikávají v nastaveném intervalu a tvoří tančícího panáčka. Další funkce displeje je signalizace hodnoty natočení potenciometru při regulaci RGB ledky. U automatického módu můžeme sledovat, jak se postupně mění hodnoty na jednotlivých anodách. V manuálním módu slouží tato signalizace pro zobrazení hodnoty natočení potenciometru pro následnou měřící úlohu. Třetí funkce displeje je zobrazení běžícího textu. Je možno naprogramovat libovolný text a nastavit rychlost a barvu textu. Zde si můžete prohlédnout zkušební běžící text s nápisem EPI. Závěru bych vám chtěl poděkovat za pozornost, popřát vám mnoho úspěchů při studiu.